pozoruje, že jo. Tady jsme v Holšanech u Roustinova točili jedny ty chaloupce, kde ten Bouš bydlí, ten film Dědictví a Nebkurohoší Guten Tag, jo. A Věra Chytilová režiruje, já hraju složitý záběr. Chceš, abych to říkal? Nebo neříkal jsem někdo už? Neříkal jsem někdo? Povídej. Když jsme ve věku, kdy ještě objevujeme pořád. No a ona to zrežírovat, to bylo tak 3 minuty, to trvalo, že dvorek, tam ta drůbež a tohle. A Věra říká, kamera, tak začnu hrát. Hrajeme, ona vždycky se dívá, ona hraje vlastně, že s tebou pořád. Já hraju a nejenom si říkám, stop! Se zastavím. On říká, proč nehraješ? A když jste říkala stop, to byla slepice, ty blbče. No. Říkal to filmování, jak se od člověka starý, to jsem jenom připomněl nějakou krátkou historku, když se kdysi dávno točili ještě Bakaláři, tak se točilo na nádraží Střed, tehdy se ještě nesmělo jmenovat Masarykovo. A byl tam připravený celý vlak a byla taková scéna, jakože se tam protagonisti loučejí a kompars a všecko. Tak to tam měli taky jednu lavičku, kde tam ty lidi líčili a všecko bylo připravený a produční pán, tak na plac pojedeme všichni, tak si všichni ty statisti rozešli a mávali na sebe z oken a byli připraveni, nastupovali, jak měli a jeden ten statista tam zůstal pěkně sedět nalíčený a pán, tak co je? Na vás to neplatí a on takhle seděl tam nalíčený a pán, já jedu do Kolína. Na něj kouká a povídá, počkejte, tak proč jste se nechal nalíčit? A on říká, já myslím, že to k tomu patří, že to nějak... Nový nařízení. To je moc hezký. Rozumíš, proto oni stávkovali, že neměli nalíčidla.